Vítejte zpátky na mém kanále. Já dneska natáčím video o kosmetických novinkách, které se objevily během prvních dvou měsíců letošního roku. A je jich teda opravdu hodně a jsem z nich poměrně nadšená. V dnešním videu vyhlásím taky giveaway o 3 balíčky kosmetiky Radioxer, což je dermokosmetická značka. Prodává se v lékárně a je určena na atopický ekzém, na suchou pleť, na podrážděnou pokožku i na dětskou pleť a je úplně skvělá tahle kosmetika. Takže zůstaňte až do konce, kde vyhlásím soutěž pro vás. A začnu objemově největší věcí, která mi přišla někdy z kraje roku nebo mezi svátky. A to je tady ten mega obří set. Asi se mi to nevěde celý do záby. A je to tedy PR balíček Fenty Beauty, který mi byl poslán z Ameriky, za což jsem nesmírně vděčná, hrozně si to vážím, protože tady v Čechách to přišlo jenom pár lidem, takže mě to teda velice potěšilo. No a ten PR kit obsahuje make-up, který už byl představen na podzim, je to Soft Matte Longwear Foundation, ten make-up. No a to, co je novinka, tak jsou concealery, které se objevily v mnoha odstínech. A v tom PR balíčku je ještě štětec na make-up, štětec na pudr, štětec na ten concealer a zrcátko, 2 houbičky a 2 rozjasňující pudry ve 2 odstínech. No a musím říct, že mě teda samozřejmě nejvíc upoutal ten concealer, protože ten make-up vyvolal docela hodně velký ohlasy. Většinou je to tak, že buď to lidem sedne, mají ho rádi, nebo jim nesedne. Ten make-up je takový jako longwear, je to dlouhodržící make-up, podobný jako třeba Estée Lauder Double Wear, ale tohle je možná ještě víc krycí a myslím si, že to není make-up, který je úplně na suchou pleť, protože se mi zdá, že docela to zdůrazňuje jako suchý místa na obličeji a pory. A navíc ten make-up rychle zasychá, to znamená, že ho musíte jako docela rychle nanášet a rychle zpracovat, aby to vypadalo hezky. Co mě pobavilo teda nejvíc, že mě přišel ten make-up a ty concealery ve 4 odstínech. A bohužel i ten nejtmavší v tom preskytu je na mě tmavý, je to odstín 170. A já si vybírám odstíny tady od té značky kolem 200 něco. Takže ten concealer jsem testovala a nemůžu teda úplně jako 100% to zhodnotit, protože odstínově mi ten concealer nesedl, je na mě světlej. Ale když bych ho hodnotila jako bez ohledu na ten odstín, tak krásně kryje, opravdu výborně splyne s pokožkou, zaschne, nemaže se, má spíš teda takový matný finish. A v očním okolí pro někoho, kdo už má třeba vrásky, tak může trochu vysušovat. I když mě to jako nedělá ten concealer, spíš bych ho viděla na mladší anebo mastnou pleť, ale rozhodně se povedl ve smyslu, že má výborný krytí, výbornou výdrž a i velkou škálu odstínu. Jestli byl na něco začátek letošního roku bohatý, tak to jsou teda nový make-upy. Za prvý tady mám L'Essentiel od Guerlain. A je to nový make-up, který z 96% obsahuje přírodní komponenty, přírodní složky. Má teda krásný design, to si vidíte, pumpičku a já mám make-upy od Guerlainu moc ráda, mají i jako zajímavou škálu odstínů. Mně teda přišel 02N, to znamená druhý nejsvětlejší neutrální odstín. Je mírně světlejší, ale v podstatě asi bych potřebovala spíš ten 3N, který používám u jiných make-upů od Guerlainu. Každopádně ten make-up má ambici být dlouhodržící v průběhu 16 hodin, což je dlouhá doba. Výrobce tvrdí, že ten make-up je jako extrémně lehký. Mně teda nepřipadá extrémně lehký, je to make-up, který má asi takovou jako středně hutnou konzistenci. Dá se navrstvit, docela slušně kryje a musím potvrdit, že ta výdrž je opravdu skvělá a dokonce teda i to krytí mi připadá jako velmi zajímavý i v oblasti očního okolí. Že v podstatě, když ho tam nanesu, tak už nemusím skoro vůbec používat korektor a celkově hodnotím tenhle ten make-up jako opravdu zdařilou novinku. Jak víte, tak miluju značku Clinique a od Clinique mi přišel takovýhle nádherný preskyt s make-upem Even Better Makeup, což je inovovaná varianta původního make-upu Even Better. A tenhle se jmenuje Even Better Refresh.
Preskyt je založen vlastně na velké variabilitě odstínu, že teda to vyhovuje všem etnickým skupinám a tak dále. A dokonce teda, co mě potěšilo šíleně moc, že v tom preskytu jsou takovýhle krásný sluchátka, který jsem si zrovna teda měla v plánu pořídit, takže to se jako fakt povedlo, hrozně mi to potěšilo. No a co se týká toho nového make-upu Even Better Refresh, tak je to make-up, který má sjednocovat odstín pleti ve smyslu barevných nedokonalostí. A já přesílám, že mám velmi ráda Clinique make-upy, některý používám pravidelně. A tady u toho make-upu teda mi přišel bohužel zase spíš jako tmavší odstín, CN 52 Neutral a 74 Beige, to už je hodně takový jako tmavý, asi jako na leto. A ten make-up má takovou střední krycí schopnost, ale ne zase jako tolik. Ale mě na té pleti vytváří něco, co dělal i ten jeho předchůdce. A sice, že ten make-up jako mi úplně se s tou pletí jako nespojí, nesedne se to a mám pocit, že ten make-up jako na tom obličeji cestuje. Takže spíš bych ho viděla pro někoho, kdo má suchou pleť. Tam si myslím, že by to mohlo fungovat dobře. Ale na mojí spíš mastnější pleti, tak tenhle make-up není úplně jako ideální. Prostě mám lepší make-upy. Ale oceňuju teda ten preskyt, ten je opravdu krásný. Nicméně jsem četla spoustu pozitivních recenzí tady na ten make-up. Takže myslím si, že je to opravdu o typu pleti, že buď to máte suší pleť a sedne vám, anebo na tu mastnější pleť, obávám se, že to asi spíš nebude. No a pro ty z vás, kdo holdují přírodní kosmetice, nicméně kvalitní kosmetice, tak tady mám novou, pro mě novou švédskou luxusní značku Idun Minerals, což je naprosto přírodní a netoxická kosmetika, ale stále se pohybuje v high-end kvalitě, na což jsem byla velmi zvědavá. Zaprvé tady mám make-up, který se jmenuje Correcting Long Wearing Mineral Foundation a je to takovýhle krásný balení s pumpičkou, což je perfektní, je to bytelný, kvalitní. No a tady ta značka Idun je teda švédská nebo severská značka a Idun je bohyně věčného mládí, má to takový jako mytologický background a i to jablíčko, který je na obalech značky Idun, tak symbolizuje věčný mládí. Co se týká toho make-upu, tak tohle je dlouhodržící varianta a já jsem spíš teda nečekala, že to bude fungovat, protože minerální make-up si představuju spíš jako v té sypké podobě. Ale překvapilo mě teda, že ten make-up je opravdu výrazně krycí, ale zároveň to pořád zachovává takovou lehkost a přirozenost na pleti. Takže za sebe určitě tenhle ten make-up doporučit můžu. A co mě zaujalo ještě trošku víc než ten make-up, jsou tyto minerální korektory. Je to takový ten klasický korektor v peru a na e-shopu Amanda Lux byly teda výborný recenze, takže mě to zaujalo a teda hrozně se mi líbí ten obal, to je opravdu jako luxus, takový minimalismus, ale má to šmrc. No a překvapilo mi, že ten korektor je velmi hustý, to jsem vůbec nečekala, spíš bych očekávala jako tekutější konzistenci. Prodává se teda ve dvou odstínech. Jeden ten odstín je barevně neutrální a je hodně světlý. A je to spíš určeno na bledulky a na taky světlejší typy s růžovým podstínem. A potom je tady ještě jeden, který je určen pro žlutý podtón. A ten mi teda vyhovuje lépe. Je to korektor, který bych přirovnala například k Bourjois Radiance Reveal. Ale má překvapivou konzistenci, protože když ho nanesete, tak ono se jeví trošku jako krémově nebo olejově. Je potřeba trošičku nahřát a vklepat, ta konzistence trošičku jako skapální, no a krásně teda vyživuje to oční okolí, opravdu nádherně. Podle mého názoru tohle je to pro zjasňovač, pro někoho třeba, kdo má zralejší kůži v očním okolí a třeba i hluboký vrásky, tak si věřím tomu, že tohle nebude zalejzat vůbec do vrásek. Krycí schopnost je střední, dá se navrstvit, ale spíš očekávejte takový jako střední krytí, ale dokonalý rozjasnění a opravdu to krásně prozáří a to oční okolí vypadá zdravě. Další věc od Idun Minerals jsou řasenky. A mám tady řasenky dvě a z jedné teda jsem absolutně nadšená. A jsou to tyto řasenky Magna.
Je tady řasenka Magna bílá, ta je prodlužující, která má syntetický kartáček. A ten kartáček je velmi hustý a tenonký, takže se s ním perfektně dostanete ke kořínkům řas. A dobře se s ním i ty řasy jako tvarujou. A tato řasenka je určená na krátký a nevýrazný řasy, protože tím, že je tak hodně jako separační, tak nabere prostě i úplně jako pidi řasu a hezky ty řasy vytvaruje. Efekt je takový, že ty řasy působí měkce, nedělá to takovou tu tvrdou krustu. Takže na krátký řasy ano. Nicméně já mám řasy svoje hodně dlouhý a hodně zatočený a tvarově ten kartáček mi úplně nesedí a mám prostě radši objemový řasenky a naprosto mě nadchla tady ta červená Magna, kterou jsem dneska nalíčená a vidíte, já se takhle trošku přiblížím, že ty řasy jsou jak umělý. Je to fakt asi nejlepší řasenka vůbec, možná i lepší než Too Faced Better Than Sex Mascara, kterou mám ráda, tak, ale ona dělá ta Too Faced takový ty takový ten klampy efekt. Mně to nevadí, ale tahle řasenka dělá objem, ale i ty řasy perfektně rozčiše. Výborně se s ní pracuje a ten kartáček je zase syntetický, ale tak jako prohnutý, takže krásně se ty řasy jako nadzvedne. Já je teda maluju i takhle jako z vrchu, takhle vemu ty špičky, takhle ještě jako vytočím a výborně se s ní pracuje na spodních řasách. Co je ale největší plus, že absolutně vůbec se neotiskává, nedrolí se. Kdo mě sledujete dlouhodobě, tak víte, že pro mě je dost důležitý kritérium to, jak se ta řasenka odličuje. A že opravdu nemám ráda, když řasenky jdou špatně odlíčit, protože se mi zdá, že to poškozuje ty řasy. Tak tady ta Magna červená se odličuje úplně skvěle. Jakože krásně se rozpustí a rychle z těch řas jako ji odstraníte. Takže tohle je fakt velký objev a určitě tu řasenku můžu doporučit. Od stejné značky tady mám ještě dva další produkty dekorativní kosmetiky. A pořád se bavíme o tom, že ta značka Eden Minerals je netoxická přírodní kosmetická značka. A další produkt, který jsem si oblíbila, je tato tuška na obočí. A je to v odstínu medium, jestli se nepletu, je to ano dvojka. A vidíte, že už je taková jako hodně používaná. Přestože tušky na obočí nejsou úplně moje jako preferovaná forma produktu na obočí, tak tahle tuška má skvělou konzistenci. Je středně tvrdá, je taková trošku voskovo-krémová, takže ty jako chloupky hezky učeše, dá se s ní to obočí i dokreslit a hlavně mi teda perfektně sedí odstínově. A když třeba pospíchám, tak vždycky sahám po této tušce. A poslední, co tady mám na obočí od Idun Minerals, tak je řasenka na obočí Perfect Eyebrows, která obsahuje mikrovlákenka. Jsou to vlákenka, myslím, že z kašmíru. A ta řasenka má tu schopnost, že vlastně dostavuje ty chybějící chloupky obočí tím, že obsahuje ty vlákinka. No a co bych teda pochválila velice, je tvar toho kartáčku. Vidíte, že ty štětinky jsou velmi hustý, velmi jako u sebe a tím pádem krásně to obočí separujou a hezky rozdělí a dokreslí. A prodává se ve třech barevných provedeních tato řasenka. Poslední, respektive předposlední věc, kterou chci zmínit od Idun Minerals, je tady ten blush cleaner. A znáte mě, že já snad po každém použití prostě umývám štětce, peruje a tím se teda dost jako ničí a je to i otravný, ale zatím jsem nenašla žádný produkt takhle v instantní formě, který by mě přesvědčil a vždycky jsem měla pocit, že ty čističi jsou prostě plný chemie a že je to taková prostě špatná hygiena. U toho Idunu je to antibakteriální čistič, který zase má přírodní složení a skvěle teda odstraňuje zbytky líčidel. Samozřejmě jednou za čas stejně ty štětce musíte vyprat na mokro. Ale pro takovýto každodenní líčení a každodenní provoz, tak tohle je úplně skvělý. A co se mi líbí moc, tak je prostě design, protože já to chci mít hezký na tom kosmetickém stole a tohle se mi opravdu velice líbí.
Kdo mě sledujete dlouhodobě, tak víte, že si nesmírně potrpím na manikuru a na hezky upravený nechty a bohužel teda mi nedrží žádný gel laky, takže používám tradiční laky. A už dlouho jsem chtěla vyzkoušet přírodní formu laku. Neměla jsem ale tu možnost a byla jsem poměrně skeptická k tomu, jestli přírodní forma laku opravdu je dobře pigmentovaná, jestli to zasychá v nějaký rozumný době a hlavně jsem byla zvědavá, jaká bude trvanlivost těch laků. Takže přišlo mi 5 laků od Idun Minerals, já už jsem vám je ukazovala většinu z nich, většinu těch odstínů na Instagramu a v Insta Stories. Jsem velice překvapená, velice pozitivně, protože ty laky mají krásnou gelovou konzistenci, takovou hustší, jsou perfektně pigmentovaný. Štěteček je naprosto krásně tvarovaný, takže výborně vykreslí ty půlměsíčky, takže se s tím dobře pracuje. A průběžně jsem teda otestovala 3 z 5 odstínů, který tady mám. Víc jsem ji otestovat nemohla, protože ty laky dlouho drží, tak mi přišlo zbytečně odlakovávat jenom kvůli tomu, abych je otestovala. Začnu tady tím světlým, který se jmenuje Marmor a je to taková mléčná slonová kost, která není ani do žlutá, ani do růžová, má takový jako neutrální podtón. A co je jako zásadní, že ten odstín nedělá žlutý nechty. Krásně kryje teda už v první, druhý vrstvě a je to taková úplně asi moje top, můj top odstín tady v té kategorii nude odstínů. Dále to mám odstín Topaz a to je odstín, který mám dneska na nechtech, jak vidíte, tak je to taková tmavo-béžovo-nugátová barva. A co se mi teda ještě líbí, bych chtěla zmínit, je, že ty odstíny laku se jmenují po krystalech, což mě se teda dobře pamatuje a připadá mi to fakt takový hezký a přírodní a originální. Takže tenhle ten odstín Topaz je taková čokoládově hnědá, taková, jako má takový růžový podtón a je teda velice krásná. No a odstín, který ještě teda jsem netestovala, tak to je Granit. A to je taková šedohnědá top, velice nádherná. A potom tu mám kultovní odstín Korál, který už proběhl, oběhl Instagram a hodně blogerek o něm mluvilo a jeho ukazovalo na fotkách. A shodou okolností teď u mě na Instagramu běží soutěž, kde můžete vyhrát tady ten lak plus 2 další věci. Takže určitě doporučuji kliknout ke mně na Instagram. A poslední a zároveň teda první odstín, který jsem zkoušela, tak je odstín Jaspis. A je to taková bordo tmavě červená. Nemá ani výrazně odstín, že by byl jako do studená, nebo do oranžová, nebo do hněda. Je to taková krásná, neutrální vínová barva. A vypadá teda velice pěkně a vytváří krásný gelový efekt. Poslední věc, kterou bych chtěla zmínit u Idun Minerals, je takový detail, ale pro mě docela důležitý a to jsou krásné krabičky, na kterých jsou ručně malované obrázky, zase s takovou jako ženskou tématikou, přírodní, naprosto prostě krásné krabičky. Takže celá tahle ta značka, ten brand se mi líbí, Idun Minerals. Protože je to, má to příběh, má to nějakou mytologii za sebou, dává to smysl, má to krásný obaly, krásný design, leti prospěšný, složení, netoxický, není to testovaný na zvířatech a pro ty z vás, kdo jsou vegani, tak dobrá zpráva, že to má i složení, který respektuje veganský stravování. Kosmetiku Idun Minerals koupíte v e-shopu Amandelux a snad vás potěším zprávu, že pro vás mám kód na 10% slevu, který najdete v infoboxu pod videem. Pobočím teď do skincare a mám tady 2 produkty, které jsem testovala celý poslední měsíc každý den a to je Radioxar krém a Radioxar tekuté mýlo. Oba tyhle produkty se prodávají v lékárně, je to dermokosmetická značka. Je určena na suchou, atopickou, vysušenou a podrážděnou pleť a proč jsem to začala používat, tak je z toho důvodu, že teď přechodně musím používat léky, které dost jako ničí kůži. Ta pleť moje začala reagovat velmi přecitlivěla a i se tak jako stenčila. Takže pro mě to byl velmi aktuální produkt. Nehledě na to, že jsme byli i na wellness, kde jsme se hodně koupali, bylo tam hodně chloru a dezinfekce, takže ta kůže byla extrémně vysušená a taková jako podrážděná.
To mýdlo obsahuje nanostříbro a kaolín a krém obsahuje kyselinu hyaluronovou, urea, měsíček lékařský pantenol a olej kanola. Obnovuje hydrolipidovou bariéru, což je přesně to, proč jsem si ten krém oblíbila. Protože na rozdíl od většiny krémů, které jsou na atopickou pleť, tak většinou ty krémy jsou založené na tom, že mají hodně vysokou lipidovou složku nebo vysoký procento těch lipidů a vyživují. Nejsou až třeba tolik zaměřený na obnovu té kožní bariéry a tam mi připadá jako prvořadá, tedy u toho radioxaru, že ten krém se rychle vstřebá, ale vytvoří na té kůži film, takže okamžitě to sníží takovou tu podrážděnost a pnutí a nepříjemný pocit. A vidíte, že já jsem ten krém za měsíc spotřebovala úplně celý, tam bude teď ve spotřebovancích. A to mýdlo je asi jedno z nejlepších tekutých mýdel ever, protože má konzistenci gelovo-olejovou, ale vysoce hydratační. Takže tohle je třeba perfektní i na obličej. Já se s ním někdy dočišťuju obličeje ve sprše a můžu to doporučit. A velkou výhodou je, že tahle kosmetika vám neudělá díru v peněžence, protože oba ty produkty stojí do 200. Mám za to, že ten krém stojí 180, než tak vám to napíšu dolů do infoboxu. No a mám velkou radost, že 3 z vás můžou vyhrát balíček těchto dvou produktů a kvíli vyhlásím na konci videa. Jak víte, miluju skincare a v lednu a v únoru se objevilo několik retinolových produktů na našem trhu, což je skvělá zpráva. Začnu novinkou, která je nejdražší, ale i nejlepší, je to takový Rolls-Royce v retinolech, protože jeho vývoj trval 8 let a v podstatě tady ta forma retinolu, je to patentovaná forma retinolu, je to značka teda Medicaid, krém se jmenuje R-Retinoid a tento retinol má 11x vyšší účinek oproti klasické formě retinolu, ale nemá vedlejší účinky, který se obvykle projevují tím, že ta kůže jako se velmi olupuje a tak dále, tak vývoj tady toho krému vlastně přinesl novou patentovanou technologii, kdy ten retinol působí mnohem rychleji, mnohem intenzivněji, ale bez těch nežádoucích účinků. A v tuto chvíli je to nejsilnější retinol na našem trhu, který není na lékařský předpis, protože bylo mi řečeno, že existují teda silnější koncentrace, který může předepsat jenom kožní lékař, ale s tím nemám zkušenost. A toto je teda v jediný a nejvyšší koncentraci dostupný na trhu. Já ho testuju pár dnů, takže nemůžu vám k tomu říct zatím nějaký bližší info, ale velmi, velmi oceňuju konzistenci toho krému nebo séra, protože je gelovo tekutý, má oranžovou barvu a naprosto bezezbytkově se vstřebává do pleti. No a měla jsem pocit teda už po první noci, že ta pleť byla úplně jak vyzmizíkovaná. Takže počkám ještě nějakou další dobu, pak vám řeknu závaznou recenzi, ale i ten předchozí retinol, který jsem měla, Crystal Retinal, také od Medicaid, tak byl úplně úžasný. A zatím teda je to úplně top retinol jako mýho života, tak uvidíme, jak bude ta moje pleť vypadat třeba po měsíci. Další retinolový produkt se objevil na našem trhu a přichází s ním značka Clinique. Přišel mi takovýhle set, kde je teda péče s vitaminem C, kterou já bohužel nemůžu zkoušet, protože to C-čko je pro mě takový jako rizikový na pleti. A je tam tedy ta péče s vitaminem C, to vypadá takto. Ono se to vlastně aktivuje těsně před použitím. No a na noc ten retinol vypadá takhle, zase odloupne se to, stlačí a tím se to aktivuje. K tomu produktu nemá přístup vzduch, což je zásadní, protože vzduch a sluneční paprsky vlastně deaktivují retinol, proto se používá jenom na noc. Protože mám otevřený dva retinoly, tak nechci otevírat další, takže vám nemůžu k tomu říct nic bližšího zatím v tuto chvíli. Ale mám feedback od kolegyň blogerek, že je to perfektní. Myslím si ale, že to bude slabší o něco než Medicaid. No a od Medicaid mám ještě jednu novinku a to je načištění a je to micelární pěna. Ta micelární pěna je určena na hloubkový očištění pleti, ale s tím, že
ta micelární technologie se využije a pak se to spletí opláchne, což mi dává smysl. A ta pěna je úplně úžasná, je taková hodně jako šlehačkovitá, hodně bohatá, krásně se rozpouští, no a má krásnou vůni, takovou jako jemně mandarinkovou, nebo jak bych to popsala. No výborná, výborná čistící pěna a stačí teda maličko. Je to rtěnka od Bobbi Brown Liquid Lip Velvet Matte v odstínu 9 Scarlet Red. A ta rtěnka je úplně asi snad nejlepší červená rtěnka, jakou mám doma. Protože ona je tekutá, je to takový gelový lip tint, ale hodně krycí, hodně pigmentový. Krásně hydratuje a opravdu velmi vážně koukám po dalších odstínech, protože ta konzistence je fenomenální, jakože opravdu skvělá. Je pravda, že ty rtěnky jsou velmi drahý, ale zrovna tady u té konkrétní rtěnky si myslím, že je to dobrá investice, protože vypadá úplně bezchybně na rtech, nevysušuje a i ty odstíny jsou opravdu nádherný, který jsem viděla. No a teď mám pro vás jeden unboxing, protože shodou okolností před chvíli tady zazvonil kurýr a přivezl mi novinku od Benefitu. A je to novinka, jsou to Linky Roller Liner. A já jsem na to byla strašně zvědavá, protože jak víte, já jsem linkovej maniak, já jako se tomu klidně přiznám, že bez linek si připadám jako nenalíčená. A byla jsem teda velice zvědavá, protože už jsem to viděla u některých blogerek, takže se na to podíváme spolu. Takže mám tady dva odstíny, černý a hnědý. A Benefit teda umí řasenky a produkty na oči, to víme. A takže to bude taky jako first impression. Má to docela dlouhý knot a zkusím tady něco takhle vytvořit pro vás. Krásně se s tím pracuje. Mám tam oka. No můj první dojem je, že je to krásně pigmentovaný, opravdu nádherně. Sesychá to do matného finiše a ten hrot je takový flexibilní, že se dá jako velmi dobře tvarovat s ním. A já třeba mám trošku problém, protože mám zapadlý nebo hluboko posazený oči a některé ty fixy jsou dost jako krátký na to, abych se tam jako vymotala s tou fixou. Takže tohle vypadá krásně. I ten PR balíček je teda naprosto nádherný. Je tady řasenka Roller Lash a ještě Roller Eyebrow Pencil. Takže to je tuška na rozjasnění asi waterline. A ta teda vypadá super. Takže je to taková tělová béžová barva na waterline. Tak na to se teda těším, protože tušku na projasnění spodní waterline používám každý den. A hrozně se mi líbí tohleto. Myslím si, že brzo udělám pro vás nějakou giveaway, protože těch produktů mi přišlo hrozně moc a to v životě nespotřebuju. Další moje oblíbená značka MAC přišla už koncem loňského roku s rtěnkama Powder Kiss, což jsou nový pudrový rtěnky. Mají takovou zvláštní konzistenci, krémovo-pudrovou. Rtěnky jsou pořád krémový, ale zároveň matný. A mají teda zvláštní konzistenci, takovou trošku jakoby chemickou, upřímně. Oni jakoby to úplně jako nevpijou, takže pořád jakoby máte pocit něčeho na těch rtech, ale má to velmi lehkou konzistenci, takže je to lehonký. A tohle je naprosto nádherný odstín 304 Sultaness, což je krásná, úplně taková nádherná starorůžová pink. Podobná jako plízní, ale je trošku víc teplá. Další novinkou od MACu je paletka rozjasňovačů Hyperreal Glow, která mi přišla v odstínu Get It Like a Dream. A jsou tam teda tři barvy. Jedna je taková bílá skoro, taková slonová, pak velmi světlá růžová a šampaň, což jsou přesně moje barvy. Spíš mi sedí tyto odstíny než ty tmavě bronzový a nejvíc teda používám tu střední růžovou a tu spodní šampaň a mícháme dohromady.
Konzistence je taková jako pudrová, ale vytváří to takový jakoby mokrý efekt na tvářích. Takže mně se líbí moc a je tak jako středně intenzivní. Není to úplně z kategorie rozjasňovačů jako Beam rozjasňovač. Je to na běžný nošení, na běžný den, aby to jako nebylo moc přehnané. Takže a myslím si, že teda jako opravdu za tu cenu je to dobrá kvalita, protože ty tři rozjasňovače, myslím, že nemáte šanci spotřebovat nikdy. A ještě vám řeknu teda názvy těch odstínů. Bílý má název Like a Dream, růžový Get Lit a třetí ten šampán se jmenuje Glean Sheen. To se mi líbí, já mám ráda názvy odstínu u Macu. A vůbec na to potrpím, aby kosmetika měla hezký jméno. Zajímavý. Další moje oblíbená značka Urban Decay, jejich stíny teda opravdu miluju, tak přišla se třemi cestovními paletkami. Born to Run, což je super, já mám ráda cestovní paletky a tato konkrétně má název Shortcut. A jsou celkem tři ty paletky, jedna je taková chladnější hnědá v kombinaci s modrou, myslím si, potom je tam jedna taková jako dorůžová, studenější hnědá a potom tato, která je taková jako teplejší, v teplejší škále od stínu, hnědo, cihlovo, bronzovo a tak. Je tady teda můj nejoblíbenější světlý stín do vnitřního koutku, Syn se jmenuje. A zatím jsem teda tu paletku jenom tak jako lehce osvočovala. Vypadá krásně a oceňuju teda tu cestovní velikost, protože já jsem člověk, který mu teda líčení nevydrží celý den a velmi uvítám, když tu paletku si můžu vzít sebou a nezabere mi to celou tašku. Na závěr se nechávám kategorie drogerkové kosmetiky, protože vím, že vás baví, že to máte rádi. Mám tady 5 tekutých hrtěnek Max Factor. Bohužel se trochu stírá ten nápis, který na tom je, a je to teda Lipfinity Velvet Matte. Musím konstatovat, že ty hrtěnky mě velmi pozitivně překvapily. Protože za A mají teda naprosto nádherný odstíny. Já jsem ukazovala některé ty odstíny ve vlogu, kde jsem je teda testovala trtěnky. A i ve velké země nevysušovaly trtěnky tolik, jako srovnatelný jiný matní trtěnky, třeba od Dermaco, tak tyhle vysušují míň podle mě. Nejvíce jsem používala 040 Lux Nude a Nude Silk. Tu Lux Nude mám dnes na rtech v kombinaci ještě s jednou rtěnkou novou od L'Oréal. A dále se mi velmi líbí 030 Cool Coral, což je taková oranžová a potom jedna velmi zajímavá barvička a to je 020 Coco Cream a to je taková zaprášená růžová, ale pořád v takém jako nude spektru a potom tu mám dvě, které jsou taky extrémnější, taková neonově zářivá Orange Glow a ta bude úplně nádherná na léto si myslím a potom jedna, ta je spíš zase jako podzimní a ta se jmenuje Matte Merlot. A je to taková krásná, studená, fialová, taková lilac odstín bych řekla. Takže když bych to měla shrnout, tyto matné tekuté rtěnky Max Factor, za mě ano. Není to samozřejmě tak, že to nosíte týden v kuse a ty jsou nádherně vyživený, to ne. Ale i když tu rtěnku jsem si vzala třeba 3 dny po sobě, tak ty jako nebyly úplně zdemolovaný, což můžu říct o málo který tekutý zmatňující rtěnce. No a na závěr mám to nejlepší věc, která mě strašně potěšila, protože L'Oréal přišel s novinkou, s tekutou rtěnkou nebo takým krémovým stejnem, který se dřív prodával asi před 5 lety, 6. Byla to rtěnka, kterou jsem dávala do svého úplně prvního tutoriálu. Moc krát jsem o ní mluvila a pak přestali tu rtěnku prodávat, přestali ji vyrábět a já jsem z toho byla úplně nešťastná, protože strašně mi to vyhovovalo. To balení je teď jiný, ale pořád je to stejná konzistence, to takový tekutý lip stain, který jako je dlouhodržící, ale zároveň hodně hydratuje a je spíše transparentní. No a já jsem dneska použila tu Nude Silk od Max Factoru a přesto jsem dala tuto tady tu desítku Empower. A vidíte, že je krásně nude, ale taková jako broskovová spíš. Má přesně ten kartáček, co měla i ta předchozí rtěnka, ten lip tint předchozí. A mám tady teda 3 odstíny. Ještě tady jedna taková krásná růžová, která je hodně podobná tomu odstínu Romy, který jsem používala dřív. A tohle je Savor a
Potom tady mám ještě třetí a to je Rule 105. Takže mám tyto tři odstíny a opravdu z nich mám radost, to asi vidíte. Na závěr pro vás mám giveaway o tři balíčky dermokosmetiky Radioxar, o který jsem mluvila ve videu. Pokud se chcete do giveaway zapojit, dejte tomuto videu like, dejte odběr mému kanálu, pakliže ještě neodebíráte. A do komentáře napište, jaký jsou tři hlavní složky Radioxaru a budu moc ráda, i když mi napíšete, jaký formát videí se vám nejvíc líbí tady u mě na kanále, protože bych do budoucna ráda zlepšovala ještě víc obsah pro vás. To je ode mě všechno pro dnešek a těším se u dalšího videa a mějte se krásně zatím. Ahoj!